Takže dobrý deň, vážení přátelé Slovenské Tatrany. Vítám vás tady na prvním mistrovském utkání nové sezóny 2022-2023, kde SK Sobotka hostí SK Přebechovice pod Orebem. Hosté přijeli v sestavě s jedničkou Michal Kapil, s jedenáctkou kapitán Martin Díl, 4 Gejza Bending, 6 Dominik Petřík, 9 Jan Žerisko, 7 Michal Ježíš, 12 Krištof Janský, 8 Daniel Hrák, 2 Filip Ježek, 13 Deněk Sehnal, 14 Jan Krejcar. Připraveni jsou s desítkou Dali Přibory, s pětkou Václav Kotal, s trojkou Daniel Hladílek, 15 Jiří Bending a 16 Miroslav Petřík. Budoucnost hostů je Zdeněk Sehnal a trenér Václav Kotal. Domáci nastoupili v sestavě s jedničkou Tomáš Tavíček, 17 Lukáš Král, 3 kapitán Pavel Hádych, 2 Radek Žďánský, 15 Sebastian Nadman, 4 Tomáš Kočal, 9 Jakub Kocourek, 10 Marek Kocourek, 18 Vojtěch Kunst, 7 Tomáš Vaster a 16 Michal Müller. Připraveni jsou s 11. Zdeněk Přikryl, 13. Jára Kubišta, 12. Lukáš Žalbych, 5. Vítě Bárta a se 14. Adam Horčička. Rozhodčím dnešního zápasu je pan Jiří Danško. Na čarách mu asistují Tomáš Racek a Vojtěch Třešňák. Přeji vám hezkou sportovní podívanou. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Peníze testa zápasu dostávají hráč domácí číslo 16 Michal Miller. Do niej,
Thank you.
Takže nám skončil první poločas. Mistrovská utkání mezi SK Sobotka a SK Třebíchovice pod Orbem.